Takže ahoj lidi, já jsem Vany a já vás vítám u dnešního videa. Dnes tu máme Excellent Slot Bandicam. Já vám dám do popisku vlastně inzerát na uložto. To můžu ukázat tady. Takhle. To vidíte, super suborák. Já vám tam nedám, že to tady dáte jenom stáhnout a je to. Takže takhle, jo. Potom z toho normálně listy to nebudete, to je lehký, to by zvládlo minut. Takže když tohle rozkloníte, tak si dáte možnosti a vybrané pole všechno, to si dáte. Takže ne, tak pojď. Takže a teď si dáte ty 3 tečky a dáte si kam chcete, aby se vám to ukládalo, nejlepší to na plochu. Takže potom tady to necháte, jo tady, ještě nastavení si dáte, kolik chcete, aby vám natačil čas, tak já mám 2 hodiny, 15 minut a 2 minuty, teda a 2 sekundy, takže tak dáte OK, tedy, tak teď je video, tady dáte nastavení, tak když jste mít nějaký logo, teď vidíte možná ve sloupečku nebo v rámečku, jak tam mám smajlík, ale myslím, že tam bude, takže si tady dáte, jo tady zvuky jsou, si dáte mikrofon, no tak si dáte prostě mikrofon, tak. Tady mikrofon, když si dáte tady na oboje 2 mikrofon, ale je OK, počkat ještě, já jsem to nedělal, tady logo, tak si nastavíte, když si dáte 3 tečky a kam se to šuplo, tady takhle tohle, jo, takže potom dáte OK, nastavíte si to, tady máte takovýhle rámeček potom, to se nastavíte do tohohle z toho podíku, dáte potom efekty, potom tady mám já takovouhle myš, kliknutím, no takže to se nastavím trošku jinak, tady si můžete nastavit takhle barvu a já tam dám nějakou tu červenou, nebo já jsem takhle černou, ne, dám takhle modrou, dám OK. A takhle to budu mít, jo. Já nevím, jestli teď, když kliknu, takže se to tam udělá. Ale takhle nějak si to nastavte potom doplňky a to je už potom normální zraz tady OK. Takže tady si dáte start, stop a kliknutí myší si dáte snímek. A takže tady si dáte JPG vysoká kvalita. Skrýt myš, používat zvuk u závěrky. Klávesa, jo, tak to je dobrý. A potom o programu, tady si něco můžete přečíst. A tohle bylo celý video, doufajme, že se vám líbilo a stáhněte si určitě majinkam. A když tak mi tam hodíte nějaký ten odběr rychle. Tak u dalšího videa, teda, počkat, tohle, já musím úplně dneska, kdybyste chtěli nějaký další tutoriály, tak mi dolů do komentů napište a klidně vám dám nějaký tutoriál, no, něco, prostě, co budete chtít. Tak u dalšího videa zase, čau.